Jo, pojď. Asi už to začalo, ale to je jedno. Lidi, já vás vítám úplně u dalšího videa. To je fakt idiot, ty vole. Před tímhle videem vyšel díl, kde jsem dokázal... Původně jsem měl říct, že jsme našli orla, ale co se nestalo? Záběry, když jsme našli orla, nebyly kvalitní, takže jsme je tam prostě nedali. A nebylo z toho video. Pak stejně záhadně náš velice dobrý kamarád Orel Bílá huba zmizel, ale to je dnes přece úplně jedno, protože jdeme zabít draka a vezmeme si elitru. Jdeme do endu, je to takový narychlo, ale Kevin chci do endu, tak půjdeme do endu, proč ne? Mám jenom oznámit, že náš Orel Bílá huba následně zmizel a je to velice smutná zpráva, kterou si všichni budou dobře pamatovat. Lidi, dostali jsme se na místo, teď tam krásně skočíme a budeme všichni happy a rádi za to, že žijeme. Jdeme zabít draka. Pojď do prdele. 3, 2, 1. Ty seš koko, ty někdo mě strčil, ty vole. Teď... jsme tam. Já mám šipy. No a já jsem se tě zapal. A dejte si pozor na negrmeny, ty jsou jako agresivní. No agresivní jsou, když jim čumíš do očí, vole. Takže no ale prostě... oni jsou černý, takže jsou agresivní. Já jsem hned umřel, vole. Já jsem umřel na ty jeho chcánky, vole, růžový. Jo, oni jsou strašně silní, jako já se nedělám prdel. Kamo, Saša měl strašně dobrý armor a on prostě na to umřel, ten debil je nadechnou, ne? Já umřel na ty růžový chcánky, vole, on se to na mě vychcal. Já jsem umřel. Ten člověk to hodil na mě, vole. Já jdu na Endermany, jo, a ne, že mi zastavíš tu vodu, ty. Ale už je tady, počkej, já už to dám, už to si dám. Jo, pojď, je to tak. GG. 40. No mohli bychom udělat farmu na Endermany. Hele, už se spustil, už vidím, že se spustil. Ale on se spustil přímo nad tím, kde jsme byli předtím, to máme docela dobrý. Ale vystavíme se tam a... Hele, pozor, dobrý, spadl do vojdu. Ty vole. To je čurák. Kevine, ty umřeš. Tak ne. On je za mnou, ne? Ne? Není, já se jenom bojím. Prostě Hej, a to když tam půjdeme do toho portálu, tak nás to nezabije, když tam hodíme enderperlu. Nemělo by, ale neriskuj to, fakt se předtím třeba nažer a ať potom to... Protože, ale já počkej, já nevím, jak se tam dostanu, protože já potom... A připrav si gíbl, hoď dovnitř enderperlu, jakoby dovnitř, ale dolů, aby to neproletělo tím portálem, já si nejsem jistý, jestli to... Vole, jak vysoko to je vůbec? Tady hned, ale my jsme šli trochu výš, nevím teda proč jsme šli výš, ale... Takže mám hodit enderperlu dolů, jo? Jak dolů? No, jakoby do toho portálu, ale zároveň jako dolů. Okay. Já na to jdu hned, ale ještě předtím se teda nažeru, no. Já už jsem nažraný, tak sportuj. Jsem tam. Jsem tam asi? Jo. Dobrý, máme to, hele, to je beacon nebo... Ne, to není beacon, no, co to je? To je beacon. No, jakoby ono to dělá... Já ho nevyším, ne, no. Ono to jako, já nevím jak vy, ale já... To bude to někdo, hej, tady někdo udělal, že... Ne, tady jsou ty silverfishi, který spavnou tu voidworm. Ne, tak to jdi do prdele, ne asi? No oni podporujou špekátora v tom, aby spavla voidworm. Hele, prosím tě, víš co? Dobrý, já se stavím s taky, Ty jsi čurák, jdi do prdele, Kevine, jdi si pryč, ale je moje, ty čuráku, já jsem si po ní jel, jdi do prdele, ne, Kevine, ne, jdi do píči, Kevine, já tě schodím, já si nedělám prdel. Ne, to se, jestli jsem ti to říkal, že jo, tak jsem byl hňup. Čurák. Haha. Je moje vymrtky. Pepo, ty jsi fakt takový. Já ti nezávidím to, že jsi ji vzal, mě jenom staré, jak vole teďka takový to, hej, je moje Ne, to bylo ze strany, prosím vás, nebuďte na straně hned.
the fuck? What the fuck? Co to je za... Ne, pro mě, já se vám omlouvám moc. Hele, co to znamená, když mám na botech je Blast Protection 4 a pak je tam Cruise. Dobrý, já z toho mám zase hovno, vole, jako vždycky. Binding, co je Cruise of Binding? Že si to nemůžeš sundat, nebo něco takového. No tak to si neberu, sice je to fakt hodně dobrý, ale ne. Já si tady vezmu krásně moje nový kalhoty, ty jsou teda dobrý, to se mi líbí. Konečně mám dobrý armor, konečně mám všechny armorky tady. Promiň. Ne, ta hlava spadla do vojdu. Ale může tady být víc. Ty děláš prdel. Ty ne. Jo, ta dračí si hlava spadla do vojdu. Ne. Hele kluci, já si myslím, že bychom měli jít asi spát. Nějaký bobek. Kámo, kdybys to udělal, Ropiku, tak bych ti fakt zastřelil. Ne, já lítám, ne, Ropiku, ne, já lítám, ne. Do píči, Tref se sem, vole. No, ty vole. Kámo, neměj v ruce ten blok. Dobrý. Já z toho nemám vůbec nic, já nemám elitru, já nemám, vole, žádný věci, jediný, co z toho mám doslova, ale já ti dám klidně, tak jeden gold ingot z toho mám, vole. Já pro tebe tady mám ještě jednu věc. Já tady mám strašně moc věcí, já ti nějaký dám, protože já už nechci a třeba jsou i moje, který já už prostě měl, ale nepoužívám je, protože už jsem je měl, no, nevím. Ale co to je? Já mám raketku, která je z toho cápka. Počkej, pojď ven, já ti to ukážu. Koukej, co mám. Kde jsi se bral? Víš, jak máš v kýse tého pavouka, koukej se, co z toho můžeš vytvořit a z toho můžeš vytvořit tohle. Stačí jenom tohleto, no to tam uvidíš v svý knížce. Já si to jdu vytvořit teď ještě, to děláme ohňostroj lidi. Si mám ještě. Lidi. Já si jdu vykraftit ohně. Já si jdu vykraftit ten, já mám hrozně moc papíru a toho gunpowderu z těch gastů, já si jdu vykraftit ty ohňostroj, abych měl na elitru ten. Lidi, víš, co myslím. Tím lidem se s váma zase loučím. Chtěl bych říct, že tenhle díl byl úplně super. Bavilo mě to. Bylo to lepší než kdy jindy. Umřel jsem teda asi jenom 3krát, což je u mě osobně teda docela dobrý. Ale tím videem se teda loučím. Chtěl bych vám říct, že... No ty vole, já to posral! Musím se to přemýšlím. Co řeknu? Lidi, tím videem, tím tohletou oslavou se s váma loučím. Bylo to super. Těším se na další díl a na další lajky, odběry a zvonečky, které určitě dáváte. Takže já se s váma loučím a nashledanou.